Dneska v Ivanovicích proběhl závěrečný závod velké ceny okresu Vyškov v požární sportu družstev, kde bylo vlastně vyvrcholení celého snažení všech sborů dobrovolných okresu Vyškov v požárním útoku. Samozřejmě nejsou to zástupci jenom okresu Vyškov, zajíždí nám i okolní okresy, ale do velké ceny okresu Vyškov jsou hodnocena pouze družstva okresu Vyškov. Pane Tatáro, hodějce, lídr okresní ligy Vyškov pro rok 2011. Víte, je to pěkně rozběhnuto. Tak to bude parádní čas. Ano, vidíme, pěkně rozběhnutý útok, průdašky jsou dost daleko, bude záležet na srdci. Všechno proběhlo v pořádku. A teď to bylo perfektní.
1,85, 1,30. Tak to byla paráda. Prosím někoho z Vysnejovic, aby došel.